Co jsem říkal? Špína, nepořádek, smrad, prach. Jenom nějaký set nakreslení. Hej, Otíku, vrať mi to. Počkej, šlapeš na mapu, ne toho myslím. Dávajte pozor na tu mapu. Pozor na pastelky. Pozor. Páni, kde to jsme? Už je protivný písek, kam se mě to zase zavedli. Ves tak za ten dům, co? Ale Chocholouši, prosím tě, takhle to na Moravě nevypadá, my nemůžeme být na Moravě. Otíku, fakt u nás nejsme, podívej se na tu hromadu písku, to bys nikde nenašel. Ale prosím vás, takhle nic nezjistíme, pojďme se tu podívat. Tak jo. Hele, tam vede nějaká cesta. Vede ta cesta domů? To nevím, ale vede aspoň do stínu, tam k těm skalám. Tak pojďme. To zvládneme. Ale Tomáš má pravdu. Když tam vede nějaká cesta, tak bychom měli vyrazit. Tady nemůžeme zůstat. A třeba tam někoho potkáme a řekne nám, kudy dál. Tak jo, tak jdeme. Ale počkat, kde je Chocholouš? No. To mě taky zajímalo. Otíku. Chocholouši! Kluci, tamhle je. Otíku, proč jsi se neozval? Mohli jsme ti pomoct dřív? Že byste si ze mě akorát zase dělali srandu jenom. Všichni vás znám. Neblbni, prosím tě, vždyť jsme jedna rodina. Tomáš, dělej, podej nějakou větev. Jdem za ním. Ještě, máme. To dáme. Jsme skoro tam. Hej, buď už ticho, kurně, musíme držet spolu, co furt děláš, kam si lezeš. Když nevíme, co tady je, tak musíme držet spolu. Musíme jít a prozkoumávat to dohromady. Tobě pořád nedochází, kde jsme? Možná ti to dojde, až se podíváš na moje nohy. No proč? Nemáš boty, to se ti bude tam jako pěkně blbě, proč jsi se sundával? No přesně, jak jste to naplánovali. Naplánovali? Nic se nic neplánovali. Co? Co? Jak jako? Je to přesně tak, jak jste naplánovali na Láďově půdě. Ten, kdo zajde do toho písku, ztratí boty a blbě se mu půjde. A půjde pomaleji než ostatní. Co? Já to furt nechápu. Jste v té vaší pitomý hře. Už jako začněte myslet. Co se děje, Michale? Ale nic mu není, Alžbětko, jen si začíná uvědomovat, že Otík má pravdu. Tak jo, tak jdeme. Každá hra má své dobrodružství, tak je překonáme. A navíc, díky Alžbětce máme ty pomocníky. Tak to zvládneme, bude to hračka. Jdem. Tak jo. Když myslíš. A jdem. Michale, čekej. Pojďte. Je hrozný vedro, já už nemůžu. Ale prosím tě, to zvládne. Já už bych se taky dal přestávku. Ne. Já taky. Si dáme pauzu chvilku. Stejně vám chci něco říct. Měli bychom si všimnout tým mojí zkraty, kterou jsem tam zakreslil. Pomerančový háj. To bude dobrý, protože díky pomerančům nebudeme... Chocholouši. Díky pomerančům nebudeme mít žízeň ani hlad, to dobře vymyslela, to se bude hodit. Já vím. Otíku, slyšíš? Za chvíli se zase najíme a napijeme. Otíku! Chocholouši, kam jsi zase šel?